Už to byl skoro rok, co se země stala kočka. Bohužel to byla jenom demo verze, nemohl jsem pokračovat dál, ale dneska už tady konečně ten den, kdy ta hra kompletně vyšla a můžu se o to vrhnout. Vidíte lidi u další videjka, dneska tady bude další videjko, dneska se ale podíváme zpátky na hru Little Kitty Big City. Tuto hru jsem hrál asi cca před 10 měsícema a vím, že se vám to strašně moc líbilo a já jsem si říkal, tak ok, tak až ta hra reálně vyjde, tak má fera s tou udělám nějakou menší minisérii. V jedné hře my se zhostíme tady role téhletý čičinky a budeme se muset vrátit prostě domů, tam odkud my jsme prostě spadli. Protože najednou si čo nic jednoho dne, my spadneme z Římsy našeho bytu a jak si prostě se ztratíme. Takže já jsem fakt zvědavý, jestli se do Mara Fera dostaneme zpátky nebo ne. Ale to se samozřejmě uvidí v téhletý hře, jo, co se tam všechno bude dít. Samozřejmě máme tady různý i nějaký customizovaný outfity, takže na to se mega těším, co tam všechno bude možný, jo, co si na sebe budu moc všechno dát. Ale já už tady nebudu zažívat, pojďme se toho lidi vrhnout, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky, mrkněte se na můj Instagram a hoďte mi tam follow a napište mi ještě do komentářů, jak se těšíte na tuhle hru, na tuhle tu minisérii a prostě jestli si ještě na to vzpomínáte, když jsem to před rokem hrál. Jinak budu tu hrát na ovladači, jo, mám připojený ovladač, mám krásně přes kabel, protože oni prý doporučují tu hru hrát právě na ovladači, tak jsem celkem zvědavý, jaký to reálně bude na tom ovladači to hrát, takže dáme si nový save, ano, nový save, bohužel teda ten progres té demo verze se tam přesunout nedá, nemůžu s tím nic jiného udělat, takže musíme začít úplně kompletně od začátku a aspoň uvidíme, jestli se to nějak teda změnilo nebo ne. Nicméně teda, jak na to koukám, tady máme teda krásně teda město, ve kterým teda my budeme teda nějak teda chodit, to tam nějak prolejzat. A no tady máme naší krásnou čičinku, která tady krásně spinká, ale bohužel to už vidíte sami, že evidentně prostě je tady velký nebezpečí, aby náhodou třeba někdo třeba nespadl. A vlastně Řím si bohužel spadne. Což je pěkně na pěst, chudák, ty kráso číča, bez legrace. Má docela jako velký štěstí, že vůbec jako teda jako přežije, protože takhle z nějakého vysokého, teda z takovýhle vysoký vejšky, tak to chci spíš říct, tak je to docela taky jako nebezpečný, jako ne, že ne, jo. Ježba, ještě má pest a bradí začne štěkat, ty kráso. To nechce nikdo. A skončíme v odpadkách. To taky nechce nikdo. Dobré, tak jdeme se to krásně lidi vrhnout a jsem na to mega zvědavý. Ok, takže mám teda hejbat krásně teda Elkem, nebo Elkem jako levým levou páčkou a takhle se dostaneme ven. Kde to jsem? Vlastně, no. Get back home, to je teda náš úplně jako největší úkol. Budeme tady samozřejmě dělat nějaký i různý jiný nějaký sidequesty, na to jsem docela dost zvědavý, co se tady všechno teda naskytne, ale jdeme se to vrhnout, jdeme teda prohledávat konečně teda město, budeme dělat všechny možné sidequesty, co teda přesně můžeme všechno dělat, já se hlavně musím naučit jako co a jak se to zase všechno ovládat, jo. Dobře, takže těma páčkama, který máte úplně totálně vzadu, tak můžete takhle jako, teda jako schazovat různě věci, jo, tak to bude docela jako vtipný, protože už to úplně vidím, že já budu schazovat úplně všechno, co budu moct. A pak tady máme teda jiný páčky, tak takhle my si můžeme přikrást a pak můžeme jo, jako vlastně takhle daleko jako doskočit, že jo. Jo, to si pamatuju, že jsme takhle potom mohli skákat na nějaký ty ptáčky, že jo, a podobně, to bylo celkem srandovní. Jinak, ano, můžeme i takhle jako skákat, jo, ani tu páčku teda nemusím držet, jo, ok. Nebo takhle můžeme jako chodit jako potichu asi. Sneaky úplně to tady budeme, jo. A, ok, Bčkem nemůžu dělat nic, tím taky nic a tím můžu mňoukat. Kámo, tak to mňoukání je aspoň fajn, ty krása. Dobré, tak jdeme se to teda vrhnout. Předpokládám, že mám jít asi spíš tím a tím směrem, protože zatím to je jako takový jediný místo, kam teda jako můžu jít. Můžu jít k někomu domů, počkej, ok. To si můžu sebrat, na, tak díky moc. Sebral jsem mu bačkůrku, ok, ne, bačkůru nechci. Počkej, můžu vylézt tady nahoru. A ano, my se tudy můžeme dostat už teda někam asi dál, tak zkusíme tady přes tu zvonkohru, toto schodíme. To tady nemá co dělat. Klasická kočka, nazdar. Prostě můžu tady zkazovat úplně totálně všechno, co chci. Nemá si rád dneska fakt hru na kočku, to je prostě topovka. Bum, nazdar. Dobré, to bychom teda měli a my teď musíme přeskočit teda tamhle na druhou stranu, takže op, nice. Skvělý, a tady teda budeme teda zkazovat věci. Mám tady tu vránu, která nás v podstatě zachránila, jo. Ok, are you talking to me? I don't see any other small cats, jasně, it was you, ano, prostě ona nás zachránila, ta brána, no. Prý potřebujeme více zkušeností s lítáním, bože můj, tak ta brána to evidentně moc jako nechápe, no, takže jak jinak.
Ale my pokračujeme dál, takže evidentně asi teda ta vrána bude naším takovým nějakým jakoby kámošem zatím tady, jak na to tak jako tak koukám. Jinak nevím, mám přeskočit asi na druhou stranu, já si možná na tu druhou stranu takhle přeskočím, bude to taky nejjednodušší. A tamhle je nějaký týpek. Počkej, vůbec nevím, jako co teda s tím týpkem tady jako tady budem dělat. Zdar, kámo. Co máme za úkol? Máme teda, koukám Becoming Artist, máme jakoby nějaký úkol, že máme, je, asi vylejt barvu. To jsem nechtěl, tak počkej, můžu udělat jednu věc, počkej, uděláme. Wop. A wop. A wop. Ještě jednou. Wop. Mám s tím něco udělat? Jo, aha, já se k němu můžu ještě takhle jako přitulit. Dobře, to jsem se k němu teda fakt jako přitulil. Dobře, ale můžu tady ještě tak nějak jako naházet, můžu udělat krásy teda jako nějaký obrazec. To je na jednu stranu celkem jako fajn, ale teda nevím jako jestli to fakt jako za to bude stát, jo. Vidíte sami, že jako teda úplně o ničem jako jo, to je totálně šílený. Schválně, počkej, už můžu? Ještě? Se přitulit? Ne, ona jako vrní, začne vrnět, dobře, no zajímavý. Takže skvělý, počkej, co je? Co děláš? To by se fakt líbí, jako to, co jsem ti teďko udělal. No fakt, že jo, ono se mu to rádně líbí, WTF. Tak dobré, quest jsme splnili, takže parádička, jako spokojenost samotná, to je paráda. Dobré, půl? Ještě, já to mám dát někam, jo, to mám odtáhnout, já to mám projít, aha, tak to řeknu rovnou, počkej, pojď to. Aha, takhle, podejdi to, pardon. Skvělý, jsme na druhé straně, vlastně my jsme obešli tady tu vodu, takže tady jsme docela fajn. Teď dokonce koukám, že tady mám nějaký teda fotbalový míč, předpokládám, že ho mám asi nejspíš dostat tam do brány, abych teda získal zase nějaký další achievement nebo něco takového. Takže dejte mi chvilku, má kočka fotbalistou, ne, počkej, chodte tam, hop, kunia na druhou stranu a ještě. Let's go! Back of the net. Počkej, mám tady nějaký tásky malý, nebo jak to mám jako chápat? Jeden ze čtyř, jo takhle. Takže těch branek, tady teda bude víc než teda jako tahle ta jediná, budou tady kompletně čtyři v téhletý jako hře, takže musíme to udělat jakoby kompletně všechno. Toto jsou taky jako malý achievementy, který můžeme v podstatě jako celou dobu jakoby dělat, což mi přijde na jednu stranu celkem fajn. A třeba se nám za to do budoucna odemknou nějaký jako další věci, takže uvidíme. Zoomies. Počkej, co to bylo? Teďko nevím, jako co to... A? Hej, tak co to je? Jaký zoomies? Ty RBčkem? Ne. Dávám to správně. Hej, já nevím, co po mně chcete. Nějaký zoomies. Nevím, co to jako znamená. Nevím, ale stejně na tu vodu tam jako radši asi jako nepůjdu. Počkej, teď máme teda, koukám, nějaký auto, teď je teda taky kompletně zalitý. Jo, my jsme předtím tam tudy šli, jasně, takže... Dobré, půjdeme teďko tudy, vezmu si kačenku. Dobré. Počkej, nemůžu já nahadu tu kačenku do vody? Tak ne, no. Já jsem totiž chtěl tu kačenku dát do té vody, jakože prostě aby byla ve vodě, no ale prostě bohužel ne, bohužel mi to dalo jako nějaký damage, no takže to je pěkně na pěst. Takže, pojďme to tady podejít. Nice. Jsme na druhé straně. A už tu kačenku někam můžu položit? No spíš jako asi ne, co? Tak já ji tady položím aspoň, aby se neřeklo. Podejdem to ještě tady. Aha. Tam to nepodejdu, je to tam zablokovaný, tam se musíme nějak potom dostat a nějak to tam odblokovat. Tamhle je znovu teda ta vrána, jo. Takže zatím půjdu... Ne, kamo pes. Já to věděl, že se hned vyleká. Be quiet over there. Ano, přesně tak. Takže vrána má nás ráda, tak je to v cajku. The dog think they own the street. Ano, psi si prej myslej, že teda to tady jako vlastně celou tu ulici, šiš Maria. Did you forget to flap your wings? Ježiš, má zase si myslí, že mám teda jako lítat, nebo co jako? Nechápu. Teďko teda ta kočka vysvětluje jako, co se jí teda jako stalo, že právě jako spadla, bohužel. Tamhle, my jsme tamhle to je ten náš barák. Aha, okay. Let me have a thing, dobře. I got it, how about interior flying? Cože? Co furt má s tím lítáním? Chápete to? Prostě máme evidentně tam nějak vyskákat, jo? Chápu, no. Dobře, teďko mi vrána teda říká, že máme jí teda dávat nějaký, jakoby, věci, co prostě najdeme, jakoby,
během toho, co budeme prozkoumávat město, takhle to chci říct, 25 nějakých daných jako věcí, tak za to nám dá jednu nějakou rybičku. A ta rybička by nám prý měla jakoby vždycky dát větší staminu, co jsem teda potom jako jak pochopil. Víte sami, že 25 nějakých věcí, no, takzvaných shinies, tak za to dostaneme vždycky nějakou jako rybu, jo? Nevím jako, co ta ryba by mi přesně jako měla udělat, jestli v podstatě ta rybička mi opravdu jako přidá staminu, nebo jak to jako má bejt. I tak tam koukám nahoře, zrovna něco teda jako svítí, tak počkej, že bych třeba zkusil vyskočit tady takhle nahoru na auto, pokud by se mi to podařilo, no vypadá to zatím, že se mi to moc jako nedaří, no, a, ne, tam jako nečko nevyskočím, tak nevím. Tamhle koukám zase, že něco svítí, tak pojďme se schválně mrknout, jestli náhodou to není právě jedna z těch jako těch shinies, ale předpokládám, že možná asi ano. Ha, jo, je to ono, nice. Tak jo, tyhle ty věci teda budeme jakoby moci sbírat všude možně prostě po mapě a musíme to vždycky takhle přinášet teda tý bráně, abychom teda mohli prostě takhle pokračovat nějak jako dál. Dobře, tohle můžeš, prosím tě, schodit? Jenom takhle jsem to šťouchnul. Tady koukám, že teda na autě byla další shiny, takže to jako krásně si čapnem, děkuju. Už mám dvě. A vím, že tady potom za chviličku by měl být, nebo měl by se nacházet nějaký malý ptáček, kterýho bychom měli nějak trošku jako tady spacifikovat a dostanu z něj nějaký pírka. To si pamatuju. A by the way, až tady máme nějakou tu kapsli, z těch kapslí můžeme získávat nějaký outfity, takže pojďme se na to schválně mrknout, co dostaneme. Ještě tahle ta Apple headka, kámo. To si pamatuju úplně brutálně, jak jsem to na sobě měl. Počkej, pojďme otevřít inventář, já si tohoto teda vezmu na sebe. Vypadá to extrémně roztomile, tahle ta Apple headka. Takže Apple headku se teďko krásně vezmu a jsem spokojený. Badevej, toto můžu dát do hajzlu? Dáš to do hajzlu, nebo... já teď jako tomu moc jako nerozumím, jako co... Jo, takhle to mám odtáhnout. A shinies! Let's go, beru lidi, to si určitě krásně vezmu, skvělý, tak jo, jdeme dál, nevím, jestli jsem tady v té uličce vůbec jako reálně jako byl, v té hře předtím, co to nechci, dobře, protože já už si nepamatuju jako jak ta demo verze v podstatě jako předtím vypadala, jo, to se fakt přiznám, že nevím, je možný, že potom budeme moci skákat jako trošku vejš? Když potom budeme mít víc tý stameny nebo něco takového, jako je to možný, fakt jako nevím, nedokážu jako říct, jak mi docela ještě to, že nemůžem třeba, jo můžu běhat, já jsem si myslel, že nemůžu běhat, ale můžem nakonec, jinak tady koukám, že zase jsou nějaký dvířka a tam nevím, jak se mám dostat, jo. Tady mám nějakou číču, zdarec, můžu s tebou pokecat, excuse me? To je nějaká číča, co ráda odpočívá tady, jo. Wondering if you could help me. To je jakože starosta se jmenuje? WTF? I found you. Cože? I need to get home and I need shinies, jasně. Cože? This all sounds like work. Cats are not built for work. Jasně, kočky prostě nebudou pracovat, chápu, no. Vážně fond po mně chce, aby jsme docílili toho, aby starosta usnul, jako aby si mohl zdřímnout, a pak nám pomůže? Dobře, to by mě celkem jako zajímalo, jako jak toho chceš jako dosáhnout, jo, bez agrace. Možná, že chce nějaký jam? Čemu, když má jako, že se nají a pak jako usne, nebo jak to mám jako chápat, asi? Nevím, help the man to get some sleep, schválně, pojďme se na to mrknout. Knock breakable jump jars of high shelves. Jo, aha, tohle máme jako vážně udělat, máme teda nějaký teda jako jammy, schodit má dolů a bude spokojený, což teda trošku jako nechápu jako proč, ale dobře, tak pojďme to tady jako krásně schodit. Jeden jamíček. Tamhle jsem koukal, že je rovnou jako druhej, tak počkej, já teda vyskočím teda tady nahoru, tohle druhej. Dobrý, a tamhle třetí. Již má ta ženská, bude naštvaná ty krása, to není moc dobrý, doufám, že nás teďko najednou zvětšinu nic nebude chtít jako nějak přizabít, jo, chápem se, hele, whoop. Dobrý, mám to, takže to tu máme vyřešený, již má ta ženská jak už tady naštvaná a chce to uklízet. Dobře, pojďme si teda znovu pokecat s touto číčou, jako co teda teď dál. Nevím, co se teďko stalo, ale získali jsme nějakou, nějaký jako face, že můžeme jako dělat emotikon, nebo jak to mám jako chápat, a ta jako číča mě nenaučila vůbec nic, což je fakt jako úžasný. Dobře. Jo, tady mám tyhle facey, počkej, co tohoto?
dobře, že můžeme jako dělat takovýhle jako různý divný jako obličejíčky. A pak si tady dokonce můžeme i hajnout. Ježíš, máte rozstavilý. A může i mňoukat. Ježišmarja, dobře, tak ta číča byla teda úplně k ničemu. Nebyla úplně zbytečná, to jsme jí tady jako nemuseli pomáhat s ničím, ale tak jako já jsem byla hodná kočka, že jo, takže aby se neřeklo. Bejde, teda tady to podejít nemůžu, takže bohužel, ale teď nemůžu pokračovat dál, sakra, ještě jsem spadl do vody, do hajzlu. No nic, pojďme pokračovat dál, jdeme to teda tady nějak teda jako najít, co bychom teda, ižma, pardon, pane, já jsem vlastně to, ižma, z něho spadl sandwich, kurňa. Co dál, ižma, tady další čokl, tam nemůžu, kurňa, tady mám shinies, dobře, co tady? Nějaká skrytá lokace, tady jsem ještě vůbec totálně nebyl. Tak já jsem jako, ta demo verze byla docela dost limitovaná oproti té hře teda. Jo, já jsem si myslel, že ta demo verze bude takový úvod, že ten, a ten úvod, že si tady zahrajeme hned dneska, ale evidentně takhle to teda není, co je tohle? Teď si můžu dát 100, zřímnout. Dobře. Co se sakra teď děje? Jdeme jako koukáme z dálky, chápu to dobře, no evidentně jo, tak jsem se rovnou probral a můžu rovnou jako jít dál. Koukal jsem se teda, máme jich tam teda udělat jako nějakých 7 spánků jo, takže to bude docela jako zajímavý, že do budoucna budeme muset chrápat všude možně. Bonzai, půjde pryč, dej, to je můj spánek, dej, to je můj spot na spánek. Ježiš, má tamhle nějaký ten, ježišmarja, chameleon. Přijď, tak můžu jít za ním. Dokonce jsem koukal, že tam dokonce i nějaký shiny, tak já bych teda tam chtěl vyskákat. Protože tady tohoto, co můžu zít do pusy? Vůbec to tady teďko nechápu, dobře. Pojďme ale vyskákat za tím chameleonem, protože mě mega zajímá, proč tam ten chameleon je. Počkej, hop. Čau, kámo. Můžu se s tím pokecat? Čau. Hello. Are you talking to me? Of course, you can see me. Yes, astonishing. I've never met anyone who could see through my superior camouflage. Vážně, kámo, díky, seš úplně vidět jak hovado, jako ne, že ne, jako je to fakt divný. Takže, ty seš jako mák? Jo, on je mák, aha. To je takový trošku jako divný, ne, že ne, ale já to jako krásně teda jako lidi proskipu, protože to mě moc jako nezajímá, jakože takovýhle ty keci okolo mě moc opravdu jako nezajímají, takže proskipujeme to a uvidíme co dál. On teďko z něčeho teďko zmizel a mám tady nový úkol, že mám najít má nějakýho chameleona zase znova. Podle mě to bude jeden a ten samej, že to je v podstatě takový jako mini úkol, jo, takže tohle bude asi jako potom do budoucna takový jako mini questík, že v podstatě tady budeme muset získávat nějaký takovýhle věci nebo prostě hledat různě jako nějaký týpky, třeba právě teďko tady tohohle chameleona, což je jako zajímavý. Bedevejte, já mám tady nějaký další shiny, počkej, nebo a cože? Sticky business, já jsem tady něco zničil, kámo, vůbec ani nevím co. Teď jsem tady dostal nějakou další shiny, prosím tě, vyskoč si tady nahoru. A můžu se dostat dovnitř? Ne. Ale můžu vyskočit sem teda nahoru. Jo? To jsem neměl na mysli, ne, že máš takhle skákat dolů, bože můj, číča podělaná, tak nic no. A nevím jako kam půjdeme dál, jo, ne, že ne, jako, je to tady takový jako zavřený, tak asi se budu muset maximálně jako dostat zpátky teda na tu silnici a jako pokračovat někam jako dál, jo, zatím teda jako, se spadla dolů, kurňa číča, ty jsi fakt nějaká mimo, jo. Fakt nějaká mimo, to je hrozný. A bez legace teďko čumem, vůbec by mě nenapadlo, že tu hru už to točím přes 20 minut, ty krása, to by mě fakt jako nenapadlo, že už takhle jako to je, jo. Má jako celkem v pohodě hra, jako dost mě to jako baví, jo, že bych má fakt jako pokračoval dál, ty kráso. A bože, takováhle blbůzka, zase mi to baví, ty. Já už se na to vykašlu. Dobré, myslím tě, já bych chtěl zkusit vyskočit na tu... No přesto jsem nechtěl, chtěl jsem vyskočit tam na střechu, ale bohužel se mi to nepodařilo, no takže je to pěkně v hajzlu. Takže, tady můžeme teda pick-upovat nějaký tyhle ty plechovky, nevím jestli ty plechovky potom můžeme dávat jako do odpadků. Pojďme to schválně vyzkoušet. Ha? Fakt že jo? Já z toho dostanu ty shinies! Tak to je cool, počkej, tak já když tady teda v podstatě budu uklízet jako tuhletu. Fakt že jo, kámo. Já teda když budu uklízet tyhle ty plechovky, tak z toho vždycky dostanu nějaký ty shinies, no tak to je pecka, ale to mě nenapadlo. To se mi fakt jako líbí takováhle jako věc, že to jako tady do tohohle zakomponovali. Pojďme tady můžu teďko někam tam podejít zase. Kam to jdu? Tečko. Tady si pamatuju, že možná byl ten ptáček. Jo, hele.
Počkej, odejdi ječko pryč, ten ptáček tady ječko, když má tam větší čas, tam jako čumí. Myslím si, že ten ptáček se za chvilku vrátí, protože tady teda koukám, že budu potřebovat sehnat nějaký ten míč. A ten míč myslím si, že byl z druhé strany, takže jo, jenom musím se vyhnout, že od té vody, jo, to bude ještě docela jako vtipný. Co tady ta číča ale? Here's a fresh face. Have you come to see the birds? Ano, chceme vidět ty ptáčky, že jo, takže jo, budeme muset být teda prostě potichu a pak na něj prostě vyskočit, no, jako to si pamatuju, že takhle jsme to tehdy jako dělali a budeme vždycky z ní získávat nějaký pírka. Mám dojem, že za ty pírka my si potom budeme moci právě jako získávat nějaký věci, jo, nějaký outfity, ale uvidíme, ježma. Počkej, hele, teď budeme muset být potichu, jo. Hlavně musíme ze zadu, ježma, vážečku, ten pták to tady se vykálel. Ha! Kurňa, já ho vylekal, to ptáčka, nic. Dobře, tak já teda počkám. Ptáček by za chvilku, hele, tam. Ptáček. Tak, počkej si, potichoučku, jo. Tak, můžu už nejí skočit. No spíš ne, jo, ale... Tak nic, to jsem docela podělal, ale počkej, pojďme zkusit... Podletěl. Zmetek jeden. A další ptáček přiletěl teďko sem. Počkej, pojďme to schválně vyzkoušet. Půjdeme blíž. A bounce. Ne, já jsem ale demet, já musím, že ho namířit přímo na toho ptáčka, že jo. Já to vždycky zapomínám, tohoto je hrozně retardovaný, mě mi občas jako přijde. Tak, hele, tady máme teda další dva ptáčky. Nějaký ptáček ještě přilítnu tamhle nahoru. Tak já se teďko tady teda pomalu jistě k ním přikradu. A vezmem si z nich to pírko, kámo, instantně, počkej si, až si mi ukáže to pounce, tak můžeme, a teď, hele, hop, a přímo, musel mi zase odletit, já se na to vykašlu. Ok, takhle ti chytání ptáčků necháme až na příště, protože vědětím, že teda zatím jako moc jako extra jako nejde, místo toho ještě vezmu tady plechovku a radši jako odnesu momentálně teda tady do tohohle, nice. Tady mám další teda plechovku, tak tu tam taky teda krásně hodím, děkuju. A seberem si tyhle ty krásný shinies, už mám 10, takže docela jako cool. Myslím si, že příště bychom těch 25 už mohli nějak dát dohromady, že bychom to nějak mohli teda pochytat a třeba, já nevím, za to už něco jako dostanem, těžko říct, ale to bych lidi udělal až příště, pokud se vám videjko líbilo, tak určitě hoďte like a uvidíme se příště tady s touto číčou, tak zatím, čus.